Motor Energy DCI 130 je spojen s manuální šestistupňovou převodovkou řady Renault. Motor Energy DCI 160 je spojen se šestistupňovou převodovkou typu EDC. Motor Energy TCE 200 je spojen se sedmistupňovou převodovkou typu EDC. Tyto dvě převodovky EDC nabízejí výhodu speciálního ovládání řazení. Tradiční kabely byly nahrazeny bezdrátovým systémem. Tato změna přináší lepší pocit při používání převodovky. Zároveň dochází k úspoře místa a hmotnosti a za účelem co nejlepšího využití prostoru uvnitř vozidla.